Scházíme se jednou týdně a to už zhruba asi 54 let. A vždycky tady na Letné s přestávkama ještě na bývalém pivovaru nebo takzvané fučí kárně teď na výstavišti. A pak jsme měli přestávku, 10 let jsme hráli Hanspolskou ligu, tak to jsme hráli soutěž. Jinak chodíme každou středu v létě a každou neděli za každého počasí v zimě. Občas s náma hrává někdo, bývalý fotbalista hrával s náma i třeba Geleta, občas s náma hrují nějaký herci, ale v podstatě my to rozdíl neděláme. To je prostě tady naopak je úžasný ten věk, že tady Láďovi je, já to nevím přesně, určitě mu je přes 70. Že? Chodí s náma i kluci, kterým je 25, takže to je prostě, je to hezké.